Dobrý den, vážení a milí posluchači a diváci. Jsem rád, že jsme se tu sešli dnes u nejlepšího krému z celé České republiky, a to je Penny. Bohužel minulý kanál nám jaksi se smazal a začínáme po půl roce, protože z jara a z léta, z podzimu já vůbec nemám čas, pracuji všude možně, jsem k nezastavení. Takže, dámy a pánové, jdeme na to. Prosím tě, Pepíku, já mám tamhle v tašce, mám ještě zelený fix, prosím vás, omluvte mého bratra, on je jemně dementní. Sermarinky, krásná cena za 22,90, šunka, řezníkový salíř 95%, ne až to po mně, omluvte mého dementního bratra, je jemně na hlavu. Je krásná cena za 18,90. Héra, nikde levnější jsem neviděl, výborné, tu ty brambulky jsou otřesný, ale koupím je na oslavu, protože jsou levný. Tak, mléko, prosím mého bratra, aby mi nešuměl v pozadí, omluvte mého bratra. Mléko za 10,90, úchvatná cena. Edam sír, 13 korun, krásná práce. Anglická slaninka, řezníkový talíř, taky krásná cena. Vepřová plec, běžná cena. Merci, už jsem viděl letos za 79,90 a Heineken není moc dobrý. Tuzemák za 110 korun, krásná cena. Coca-Cola litr a půl litr za 20 korun, to ještě jde. Tuta stojí 13,90. Rajčata cherry 60 korun kilo, to by šlo. Prosím, přestaň o jednu plesnu. Ty jsem viděl už, ty schnilý měly za 12,90, takže to vůbec ne to. To bych nekupoval, já se kouknu, jestli nám to běží. Ano, běží, jdeme dál. Dámy a pánové, pórek. Pórek, určitě krásná cena, já ho teda nežeru, nekupoval bych. Cibule, tak to je předražené. Brambory, krásná cena. Petržel, 5 korun kilo, ano, teda 50 korun kilo. No, to žádný zázrak. Mango, to za 20 by ještě šlo, ale je to na hranici. Bio, to my nežereme. Jabka jsou předražený, ty mají stát 19,90. V Lidlu je měli hruška do 60, ale je to 9 korun. A hruška, ne, ty mají být za 30 korun. Kytky nežeru. Tak. Kuřecí prsní řízky, ty mají stát 109 korun. Ale už je zdražil Lidl, ale minulý týden byli za 109 korun, nebudeme to takhle kupovat drahý. Krutí spodní stehno, tak to je naprosto předražen. Hovězí přední kliška, to je předraženost. Kuřecí zadní čtvrtky, to už je letitá cena. Závin 100 gram 8 korun, překrásná cena. 50 korun řemeslnický pecen, to já vůbec nevím, co je. To tady neznám, to vám neohodnotím. Chrysler, jak by řekl Lubošek, krásně za 2,50, to už je běžná cena. Donut je běžná cena 100 gram, ještě by to šlo. To je předražen, ten má stát 19,90, 9,90, 10 to je předražen, to má být do 10 koruny. Taštička s příchutí kebabu, co to je zase za novinku? No za 15 korun, to ať si strčí za klobouk ta Penny. 11 korun, krásná cena. Dámy a pánové, ještě zkontroluji, jak vy to úplně vidíte, no vy to vidíte více než perfektně. Takže, a výborně, moje uzeniny, ty já velice rád sleduji. Vídeňské mini párečky, 90% masa, 100 gram 18 korun, překrásná cena. Zauzený šunkový salám, řezníkový talíř, 90% masa, krásná cena 16 korun. Debrecínka to samý, šunky se vypumpují, turista, výborný salám, turista, no, někam na turistický jako chodníky a tak, určitě výborný, šunka řezníkový talíř, výborná cena, 95 korun masa. Vysočinka, krásná cena vysočinky za 15 korun, ta Penny má ty uzeniny kvalitní, dovezem z Polska, jo. A to má prostě říct, to je v tom je to kouzlo, jo. Paprikář je pěkně předražený a to je ultra předražený. Slaninka, ne, to je drahé, ale má vysoký počet masa, jo. Takže drůbeží tlačenka, tam je semletý i peří, to v žádném případě. Salám vysočinka, 14,90, tak to je úplně to samý.
18 korun, šunková klobása, to je docela dobrá, drůbeží špekáčky, ty ať si tam nechodí, protože tam je strnatý i pařád. Prosím, omluvte mého bratra, kope do mojí ponožky. Dnes jsme na takovém stanovišti, na kterém obvykle neděláme, rozumíte tomu. Přestaň hodinu plesknu. Omluvte mého bratra, jedeme dál. Hermelín předražený. Tatarka, tak to je samozřejmě pro Tatary. A samozřejmě ještě jsem zapomněl pozdravit dámy z Prahy, moji milovanou sousedku a plánickou četu. A samozřejmě majonéza, ta tatarská pro Tatary, 30 korun, krásná cena. Mix, tak ten je předražený, 100 korun určitě krásná vůně, ty stojí 15,90, s morgotkou se zbláznili, delisová stát 6,90, neperu, ani nemejou nádobí myčky. 40 korun, když stále letarvacku v žádném případě, no to je tuplemné, ale Mix je předražené. Tak jedeme dál, dámy a pánové. Okamžitě vidíte, že ne 100 gramů 14, ne, to bylo 13,90. Ejdam, ano, uzené plátky, tavený sýr, bony, 12 korun, určitě parnice je předražené, vy to tady nějak nevidíte, já jsem si tu jinčí fixu. No, toto je nevím. Josef, seže někde lihový fix, Josef, lihový fix, tmavý, nějaký černý. Už nemusíš, už mám. Omluvte mého dementního bratra, nevím, kde se tyto slova naučil, já jsem je nikdy neučil takovéhle slova. Dech beroucí, tak. Jogurt za smetánka, ano, za 5 korunů. A to je 25 korun, 100 ml, tam má být do 20. Šlehaný čokoládový dezert, ale ty bývaly lepší, už je to taková chemka, jo. Jogurt je předražený. Ne, 3,90, pardon, já se omlouvám. Ne, ne, dobře jsem to měl, Depal, ten je drahý. Jogurt ano, 5 korun, řecký jogurt ano, a jogurt smetanový 4 a to je 3, jogurt smetanový ano. Tak, Lerdamer, to no, určitě předražený. Flora za 40 korun, 100 gramů. Tak to mi je 9. Nebo nepíšou, kolik ta Flora má gramů, jako, to sem napíšou, nebudu kupovat, nebudu propagovat tuhle ty kejdy, že jo. Snack, tak to je předražen, protože to stojí 10 deka 21 korun. Hromadur, tak to je jako Helenka Hromadové. Omocný valašský, ano, tvaroháček, ten už sakra podražil, takže ten už nebudeme kupovat. Ty tatarky, 100 gramů 8 korun, tady když se kouknu vedle, moment. Dámy a pánové, abych vám nelhal. Tady to bylo 14 korun a tady 100 gramů 8 korun, takže to je určitě výhodné. Josef, podej mi kapesník, potřebuju smrkat. Listové těsto, ano, určitě výhodná cena, Actimel je předražený. Dámy a pánové, začala zimní osvěženost, takže mě chytá nemoc. Takže dámy a pánové, děkuji za sledování. Ježiši. Pokud se chcete posrat, tak si kupte pomazánku Karlova Koruna nebo vejce v paspiku a můžete to zajít zavináčem a zeserete se, to vám garantuju. Kyselé zelí Karlovo Koruna, to se nesměj se, ale za 2 koruny krásná cena. Schwarzalberská, nebo co tu je, to ani nevidím, ty písmenka je předražené. A špagety bolognese, to je tak pro Praha. To jsou to lenost, jako lenost, sice napíšu, a každý den si jako uvaří, jo. Takže v žádném případě nekupovat. Tak, ta héra, to už jsem kroužkoval. Linecká směska, určitě ano, v tom je ovoce asi tak jako tyjo, já nevím, jako mých odpracovaných let v práci, takže 0. Švestková povidla za 40 korun, 8 korun, ano, určitě krásná cena, ale směs, to je to samé, to bych taky i koupil. Cukr za 15 korun měli za 11,90 ještě do toho 2 pytlíky. Josef Sežmagor dává nohu na stůl, omluvte mého bratra. Piškoty 10 korun, 100 gramů, teď jsem si to přeškl, tak to nevidím, asi 8 korun, ano. Demaraga, co to zase je, to třtinový cukr, tak ten si strčí do prdele.
Datle sušené, určitě ano. A vlašské ořechy, tak za kilo. No, Josefe si magor, slez z toho parapetu. Slez dolů. Ty omluvte mého postiženého bratra. Rozinky, ty musí být do 30 korun, ano. Svajdarol, nebo co to zase je, San Fabiano, já nejsem žádná Fabie, 10 korun, ano, to mi přijde dost. No, jsou to ty jsou dobrý, aby jsme si pomohli. Tiramisu, jo. Vánoční těsto, 10 korun. A to je na co? Linecké perníčkové na vanilkové rohlíčky. To neznám, a je to drahý. Ty jsou ano, Santroliere a kokos určitě ano. Kokos je velice levný, ten dokonce za srdíčku, že jste to vydání, jo, pánové, pro vás srdíčko. Teď jsem někde viděl salku za 70 korun, takže 32,90 je krásná cena. Puding, to je ten vám se zasekne žaludku a je těžký. To má stát 5,90, ano, to stojí léta stejně. Růžové poleva, prstíčky, desertisis. Tak možná, že seš dementis, když to koupíš, a když je to takhle předražený. Xytilione, březnový cukr, no tak březen ještě není, tak to radši kupovat nebudeme. A mandlová mouka, no tak jestli seš silně bohatá, tak si to koupit taky můžeš. Smíšené mléko, i sušené dokonce. No to určitě my si koupíme pixle. Tak. Marcipán od Care, tak to je, já nepeču, takže to si jako každý musí rozhodnout sám, já nejsem pekařko, já jsem, Ježíši Kriste, co to zase tady to je, selectího, pro Krista Pána. Je to všechno předražené, ty šunky, to je zase nějaký španělský týden, ne, nebo co? Předraženo vůbec, to 40 korun, 90 korun za 100 gramů, bláznili. No to vůbec nebudu propagovat. To je všechno tak předražený. Mladnížové pralinky, pro Krista Pána, co to je? To, dámy a pánové, to jestli se chcete jako, jestli chcete potěšit peněženku, tak do peněz pro to určitě nechoďte. Ježíši Maria, zase ty dementní čerti. Takže plišáky nežeru, křídla, no hele, čelenko za 30 korun, tak to je krásná cena, křídla za 30, za 100 taky. Svítící čertovský rohy určitě. Bílé, jestli se s nimi dá nabírat hnůj, tak určitě taky, no abyste věděli. Tuto je předražený 100 gramů 172 korun, pro Krista Pána. Mléčná čikuládo 50 korun 100 gramů, v žádném případě. Josef, přestaň si tam někam pustit televizor, pokud to, a slum to. Žížalky 10 korun, určitě ano, to je předražený. Čikulátka, to je taková ta z Polska přivezená, výborná. To je předražen, to bývalo levnější. Katka, jak by se řeklo, dej mobil katce, tak katka je v celku levné. Kinder Bueno to docela zlevnili, stálo bylo drahý, a to má být za 9,90. Kinder to vše, to se nemůžeme dívat na ulici, když dělám leták. Ještě to úplně na nulu, na jednotku maximálně. Omluvte mého bratra, dívá se na ulici. Tuto je taky to z čokoládí chocola, no to je blizí polsky. 100 gramů to je předražený, milkové je předražený, chupa chopky je předražený. Tady je mikulášská nadílka, už i ten Mikuláš z Polska je předražený, ty vole. No všechno drahý prostě, no to je prostě předražený, v žádném případě. Pane bože, to papení zase vede dneska. Sojová tyčinko stále prošla 4,90. A ještě, co to tady je, cena bez čeho? Ještě sviny kartou za 4,90, no tak to zase zbláznili. To by šlo. Bruník, ne, ten má být za 5,90. Ježišmarja, jedna stojí, tuto nevím. Oreo, to má být za 9,90. Sušenky ano. Bumbo, tak to určitě to je to čínský. Rodinné, ty určitě vyjeli z rodinné fabriky, tam bude čokolády, ty vole. No, to bych je chtěl vidět, tam bude čokolády, jedniček Martinka Žákovský. Plněné piškoty Café Time, to bude určitě něco kvalitního. A věnce budou taky určitě dobrý. Rohlíčky, ty stojí už léta 21,90, ale mají stát 29, ne. No, ale jo, je to pěkná cena, takže určitě ano. Co to zaviroval zase ten televizor. Jdi s tím, já to nejím, jako jo. Lízátko 100 gramů 52 korun, nejsem magor. Pyré relax, tak já bych potřeboval ten relax a ne to pyré.
Cuky, to je určitě ale krásná cena. To se vážně povedlo. A Lyon má být za 9,90 a KitKatka to samý. Chocolate Sampliero, to by šlo. Tak. A sírové oplatky Britček. To Kristova Noho. Ano, to jsou ty velký nebo ty malý? To jsou ty velký, za 33 korun to už by šlo. To by i šlo, protože když jsem viděl, že stojí i 70 peněz. Tak jsem se, dámy a pánové, občas i v celku zděsil. Zatím nám to jede 15 minut, já bych se měl radši učit, ale dělám pro vás leták, protože vás mám rád. Klobásky 70 gramů, to by i šlo o 2 koruny. Tyčinky Penny, ano, určitě si jdu do Penny pro ně, protože jsou v akci. Arašíd Naturálie, no nevím, jestli bych je dostal, ale je to levný. Exotická směs, no tak jediný, kdo je tady exot, tak jsou ty ostatní lidi. A ty lidi, co lžou a myslí si, že to nezjistím, že jo. No a tím pádem i dýňové semínko je levné. Takže pražené arašídy, wasabi v těstíčku, tak to je těstíčko, jako já mám let do důchodu, to je stejně podobný. Takže směs ořechů a ovoce, ano. Arašíd, mandle, pistácie, ano. Tak, kešu, to je krásná cena. Mandle loupané. 19 korun, to je dokonce, že i ultra, nevím, jestli to poznáte, že to je srdíčko. Tady napíšeme L plus, nebo tady napíšeme spíš T plus E, aby jsme věděli všichni, že jo. A twistky, dupetky, určitě předražená cena, s křupkou souhlasím. Lískové jádro lidi a dámy a pánové, abyste věděli, co je levné, abyste neutratili v této ošklivé době fialové, protože tuto vláda, no to je kochno. Moment. Do prdelky. Tak. No. Ježíši Kriste, já se omlouvám, ten covid tady řádí, to je přivezen. Kdyby ty lidi nežrali netopíra, bylo by to lepší. Takže dámy a pánové, nenechte se rušit a jedeme dál. Kukuričky Bonduel, tak dnes tu mám jenom pouze hrášek 100 gramů, ano, ale nekupovat, protože se ho vyserete rovnou, vám tudy normálně roura z prdele s tím. Ty stojí léta, ty turecký okurky stejně 20 určitě ano. Rejže 29 korun, ta se na 33, takže by to i šlo, to je určitě ta parboilet. To bych nekupoval, jo. Vaječné těstoviny San Fabie, my už Fabie bohužel nemáme, ale to by šlo. A ty to je, jo, teď jsem se škrát. Ne, ale to je předražen, pardon, to je předražen, ty byly za 13,95 tenkrát. Podravka, no tak to je možná otravka než podravka, to se otrávíte tou chemikálí. Ketchup, my jsme zvyklí kupovat půlkilový ketchup. Ne, my jsme zvyklí kupovat, když je oslava kilový ketchup za 40 korun, ne půlkilový. A je varta posrat se. V žádném případě jedeme dál. Tuto je zase vyškrtat, v žádném případě, to je docela pěkná cena. Zmrzlina teď v zimě, no tak to přenádherná cena pici, 30 korun. Ta je sama o sobě kvalitní, vypadá to hned z té fotky, že je kvalitní. Obalovaný camembert s brusinkovou omáčkou, 100 gramů 18 korun, krásná cena. Králík, jo, poslouchejte, to mě docela zajímá. Poslouchejte pěkně, králičí stehno s kostí, jo, za 180 korun. Já prodávám celýho králíka za 150 korun kilo, jo, takže to je určitě předražen. No to není to, docela pěkná cena. Kachna z droby, kilo. Kachna, tak to je předražená z Polska v kačíčku, tak to bych radši nekupoval. Losos gorbuša, pro Krista Pána, to je losos poluša, jako tady není G, ale poluša, jo, porbuša, takže v žádném případě ty ryby, to jsou ty plasty, to radši ne. Rios je zima, ale to je, jako byla by to pěkná cena. A rioská treska, no, mě asi treskne, za 20 bych to koupil. Tohle je docela pěkná cena. Tyčinka cereální ceny minis. 100 gramů 40 korun, takže nekradu. Tyčinka 35% protein, crop, pro Krista Pána, co to zase je tuto. A tuto v žádném případě. To je takhle umejeme, ne, čubělko. Tak dámy a pánové, já si kouknu, jak jsme na tom.
protože ta moje naše známá, co já mám strašně rád, tak říkala, že pije jenom červenou vodu a tím myslela víno, jo, a já nevím jaký, napište mi do komentářů, že mi jaké vám chutná červené víno, abych to věděl. Braník 19 korun litr, takže to je předražený braník. Biril je krásná cena, zlatopramen, jestli se chcete posrat se zlatým bažantem, můžete si koupit. A Krušovice, tak to je na tom Nimrich, to samý, to je ze Saravce dokonce. Josef, přestaň mi líst po té židli, nebo ti jdu plesknu, vypadni. Omluvte mého retardovaného bratra Lizeny po židli. Staropramen, to je tak starodávný hajzl papíru. Když jste měli zácpo, jste si... Simagor. Mluvte mého bratra, je to dement. Jo, ale podívejte se. Chardonnay Merlot, Savigio Balinice, Cabernet Sauvignon Merlot Rosé. Litr za 40 korun, no nekup to. 16,90 je předražený, tu ty pivo, to je ze Sradce, Rize, ale to je drahá, to ne, to je drahý. Tuzemák, ten už byl levnější, to je stálá cena, než bych to sledoval. Ano, určitě ano, Vinium, jakostní víno České republiky, určitě bych koupil. Krásná, ale krásná cena, protože to stojí na 7,90. Vidíte, dámy a pánové, už jsem to půl roku, no ale tohle je luxusní cena. Já to musím sjednat, to já musím obvolat, protože tuto mají v akci v ten, jo. Dámy a pánové, a to je třeba prostě zjistit. 16,90 to je předražen, protože to měli i ty 2 litry, měli za 20. Jagermeister, to je určitě stálá cena. Hruška, no to je samo o sobě předražený. Kofola, litr, 21 korun, ne, 2 litry byly, počkejte. Jo, nebalím, 4x25. Cena za jeden kus přikoupit balení. Tak to jo, za 27, ne, dáme pánici, jo. Dobrá cena, já se omluvám, to je dobrá cena. To je taky dobrá cena, tuto šťáva je odporná, tu můžete vypít celou, to nesladí. Ten má stát 19,90, tuto je předražený, tuto je mi chutná docela, to je docela dobrý. Ale taky litr stojí 33 korun, no to se nedá nic dělat. Jumex, nebo co to je, tuto ty sračky to nepiju, to je předražený. Tak, dámy a pánové, jedeme dál. Tadyhle ty kafety, no tak to si každý nějak musí učit sami, máme ty hranice trošku jinde. V Zázvorách kupuju čaj za 13,90, tenhle ten za 15,90 bych si i koupil. Čajem čabiliný, no tak to si můžete sebrat v létě seno, nebo tamhle trávu od Pangejtu, od silničářů. Pickvy, no tak 100 gramů 300 korun, já nekradu. Jihlavanka, výborná káva, kvalitnější jste ještě v životě neměli. Třibo, 100 gramů 35 korun, předražená káva. Nimrich to samý, tu stojí léta, nemůžou se toho zbavit. Ultra hezká cena. Ježišmarja, tady se dávím. Káva Casa Balanza, ty kráso, to jsou jména Casa Balanza, ale to je docela pěkná cena. A káva Casa Balanza je docela taky dobrá cena. Tady mají cenu, nevedu. Tak dámy a pánové, jedeme, ať to máme z krku, ať to máme hotové. Kuchyňské rulky, 57 metrů 40 korun, to by docela i šlo. To by šlo, neperu, nemiju, nevařím. Více účelové vlhčené obrovský Josef Kapesník, nebo se udávím, to tady mám. Dámy a pánové, tady moje zákeřná moc, když máte rantitídu. Tak, více účelové plenky, ne ubrousky, to je docela předražený, ty stály léta 20. Svíčka Warm Apple pije Glande, propis na páno, protože je to takové debilní. Hele, osvěžoval vzduchu Airwick, to jsem zrovna potřeboval, tuhle, místo toho jsem koupil kotel. No, nejsem holka, vložky nepotřebuju. Tak, kapesníky měli za 12,90, nejsem magor, papírové kapesničky, to je stálá cena. Listerin to koupíme někomu jinému. Mandlový krém využívaný Astridit, nebo co to je, to vůbec nevím. Koupelová sůl, to nepoužívám, ty věci. Mejdlo je, to bylo za 19,90 měli. Lav na vlasy, to taky na ty moje 3 vlasy nepotřebuji, miminko zatím nemám. Jo, tady mám kočku, já jsem vždycky říkal, že kočky nežeru, jo. Ale ne, kočku nemám, ale tady mají tuto a to jsem v Plánici kupoval. 35 korun, takže to je levný.
Filety pro psy? Pane bože, co to je? Mají líp čokolád jak já. Kilo, 17 korun. Jak si šlo? Pochodka pro psy, kroužky, poloměkké, podí. Pane bože, co to je? No nevím, čoklo mám, ale to je starý, to nežere. To je malinký bodí. Tak, ukažte, stejný gelový osvěžovač. Jo, to by bylo docela šlo, byly taky pěkné ceny, okna mají zahradit takovou tou lištou. Odpadkovač na boty. Prosím vás, to si tam každý minutu vůbec, já to nehodnotím. Já jsem nejde ožaraný, nebo vole dinosaura. Já nejsem, vole, tyhle ty komunistky, tak. Mouka, krásná cena mouky, kuře, krásná cena, tvaroh, krásná cena, zátopek je drahý, 100 gramů 12 korun, ano, předražen, froté, no taky je písečí, kam seš magor. Ja, whisky, jace moc, v žádném případě, volej, předražený, teď ho měli za 19,90, 2 kg 25 korun, jo, to jsou pomeranče, jo. No, okurka krásná cena, golden coffee 50 korun, ale to je běžná cena, Jarmilo je předražené, 100 gramů, no, hraniční, tak. A zbytek určitě ne, to je běžná cena, určitě ne. Jo, 10,90, no to je krásná cena, proto to naše Máti koupila, že jo. Hajzl papír, role 6 korun, no tak jo, 3, ne, to je takhle drahý. Mrkev, krásná cena, kápy, červená paprika, půl kilo, ano. Kaky, kilo, no já nevím, kolik tam je, že má stát korunku, nevím, to tady mají blbě vedeno. Rafaelovi předražení 8-12 korun, to by šlo. Pražská šunka řezníko